Mladíci, to je Benny, Popy. Benny. Tak to rozhodne víte, Beniš. Taky Benny. Tak jednoznačne Luboš Loučka. Chce zase len... Benny, Vít Beneš. Tak tyhle tendence má možná Vítě Beneš, který se nám trošku mění jako metrosexuál, ale já myslím, že hodně kluků si zakládá jako na, asi na vlasech, takže, ale toho Vítka bych asi zmínil. Já si myslím, že Luboš Loučka. Vítě Beneš. Tak tam je víc adeptů, no, nejvíc je tam Benny, Kopy, asi tady ti dva.